dámy a pánové, naším dalším hostem je Jitka Vodňanská. Tady dali polštářek, abyste si na něj případně sedla nebo si ho užila podle potřeby. Abych dosáhla nohama na zem. Na zem. Ale tak jak měla říct paní Jitka Vodňanská, mám říct terapeutka, psychoterapeutka. Přinesla jsem vám bichly. A tady taky bichly, kniha Voda, která hoří, o ní se hodně psalo a napsalo a diskutovalo, protože to je vlastně vaše vzpomínka na vztah s Václavem Havlem. Nejenom. Nejenom, ale já bych nejdřív začal tím koronavirem, protože já jsem na to myslel v tom období, když byla ta karanténa. Co si počnou ty lidi, co mají paralelní vztahy? To si počnou špatně. Protože on má milenku a teďko za ní nemůže. Mm-hmm. A ona za ním teda nebo, taky ne. Nebo to ani neřek předtím, nebo to ani neví manželka, že má. No tak, no, že by si při karanténě vyprávěl s manželkou o milence. No, nebo že by spolu vzpomínali. No to ne, ale vy s tím přicházíte do styku s těma lidma, který pak mají různý traumata psychologický, že jo, ať už jestli je to kvůli alkoholu, nebo z nějaký těžký životní situace. Už se to objevilo teďko po té korona? Objevilo. Karanténě, jo? Na všech frontách. Jo. No. A co tak jako nejčastěji? Já mám pocit, že z těch lidí vylezlo, že ta korona udělala, že z nich vylezlo to, co jako měli zastřený tím fofrem a jo, že teďko vylezly ty stíny, takový jo. Ty jako vošky. Co bylo schované v tom koloběhu, no. V tom temporitmu, tak. Všechno zaběhaný. A tady u toho, u té vaší knihy, no tak oni se, samozřejmě, ona vyvolala velkou diskuzi, jestli se to má, nemá a tak dále. Děkuju moc krát. Já jsem za to hodně vděčný. Já jsem z ní čet ukázky. A nečet jsem jí celou. A ona popisuje vlastně to období vaše, vy jste jí psala 4 roky, že jo? Jo. Říkáte, že jste si odmeditovala každou větu. Jo. A jaký je to období zhruba? Od narození je to doteď vlastně, do těch před 4 roky. Takže celý... Celý, jo. Tak já jsem to vzala tak, jak my píšeme chorobopisy, tak pěkně od narození. Jsem šla, protože jsem nevěděla, jak to mám psát. Tak... No a do toho se samozřejmě objevily výhrady, že teda je tam součástí toho i váš vlastně vztah s Václavem Havlem, který byl dlouhodobý a byl něčím zvláštní v rámci konvenčních poměrů. A objevily se lidi, kteří to kritizovali, že by se to nemělo zveřejňovat a tak dále. No, ale mě zaujala jedna věc, ta mě zaujala velmi, kterou jste vy zmínila, on je dokument o výletu Václava Havla na Slovensko v roce 85, který natočil pan režisér Novák, myslím, ano. Nebo kdo. A já jsem až zpětně zjistil, že to je výlet, který absolvoval s vámi. No to jo. Ale v tom dokumentu o tom nic není. No to není. A tak to je divný dokument. To jako. Je divný dokument, to máte úplnou pravdu. A proč tam nejste? No to by mě taky zajímalo, cenzura byla. Jako to se nehodilo, nebo co? Jako že by Václav Havel nebyl dostatečně vysoký a veliký, jako, nebo co, proč? Prostě nevíme. Bylo to takový, že já jsem se s tím panem režisérem potom potkala a jako on věděl, že se na něj zlobím, nebo no. Že to, a on takhle z dálky, sešli jsme se někde u Rudolfina, říkal z dálky, já se vás bojím. A já jsem řekla, no to se bojte, jsem řekla. No ne, protože ono to jako nemá logiku, tak to byl výlet, když jste jeli vy spolu, za vám jeli policajti, že jo, ano. STB vás sledovala a tak dále, ale byl to vlastně především výlet vás dvou. Ano. No tak když to rekonstruuju, jako... Pozvíte si ho sem. Tomu... Tady byl už jednou, aha. Ale to bylo ještě před tímhle. No. A druhá věc je, a všiml jsem si, že to bylo i s jedním dopisem. Vy jste nějaký dopis váš, nebo Václava Havla vám někde zveřejnili a v druhý nějaký antologii pak už ho tam nedali, nebo co? Jo, to bylo z této cesty a po skončení té cesty Václav napsal ministrovi vnitra prostě stížnost a ta byla v jedné knize Sebraný spisy Václava, ano. Nebo něco takového, nedálkový výslech, to nebylo. Nevím už, co to bylo. A potom bylo nový vydání a to tam taky nebylo už. Taky to... No.
No jak si to vysvětlujete, tak vy se vyznáte v lidských vztazích líp než já, tak určitě na to máte nějaký... Lidé, někomu to vadilo. Někomu to vadilo. No. No ne, ale oni možná to lidi nevědí, ale ten váš vztah s Václavem Havlem nebyl jaksi tajný v tom smyslu, že by to nevěděla paní Olga, že to bylo jaksi takovým zvláštním rozpoložení, si můžeme říct, a nebylo to tak tajný, jak si možná někdo představuje, čili o to je mě to divnější, že je tam ambice to tajit nebo vyndavat. Nevím. No, na druhou stranu vy se věnujete tý, když to řeknu správně, józe? Ne. Meditaci vypasana. Meditaci vypasana. To zní jako vypasena. A vypasana to není yoga, to je... Ne. To je ta budhová meditace. Ano. A vy to děláte řadu let, že jo? Tak. No a každý rok? Každý den. No ne, ale každý rok jedete, ale každý rok jezdíte dokonce do Barmy nebo... Ano. A dokonce jsem koukal, že spolupracujete s nějakým mistrem. To máme možná tady. Tady, no. Ano. Čili vy jste tam dosáhla určitý kvalifikace. Černý pásek. Ne, to je jako... Helejte, tady ho mám zrovna. No dobře, ale ono to spojení, že vy pracujete jako psychoterapeut? Tomuhle mnichovi, to je z Vietnamu. Aha. A tomu je 101 let. Ale on vypadá starší. Já jsem nejdřív myslel, že je dřevěnej totiž. Ale to je 101, tak to vypadá výborně. Se tak pohyboval. Ale já když se to, tak jsem myslel, že jste vedle figurky nějaký dřevěnej. Tomu je 101, no takhle, ověřený je to nějak? No tak oni to tam tak počítají, no. Jo. Tady jste s dětičkama. S malejma mniškama, to je takový hezký. To jsou malý mnišky. Tomu se říká nanérie a jsou to většinou, to je z Barmy, a jsou to většinou sirotci, který najdou a prostě jdou do kláštera a jsou takový holčičky, jsou to, no. Aha. No tohle to je, když máte chvilku pro sebe, jo. Tak. To je docela dobrý, jak tohle potřeboval na léto. Já vám ji půjčím. Kvůli mouchám. No. A, ale tohle to jako... Vypadá to, že stačilo málo a ta fotka s vámi by nebyla už. Není plíšovej, no. No to není a vypadá to, že jako zrovna není odvázaný, že ho hladíte. No, to bylo hrozně zajímavý, no, protože tam bylo víc těch tygrů, to byl tygří klášter. Aha. A já miluju kočky. Ano. Nemám ráda psy, tady jste v zákulisí nějaký ho měli. Jako psa. Psa jste tam měli. No, oni ho otrávej teďko. Ne, ale... No a já jsem tam jako, tam byl takový jako kotě tygří a já jsem si na něj lehla, jsem ho objela, protože jsem z toho měla naprostou euforii. A pak jsem šla k tomuhle a oni říkali, hlavně ho neobjímejte, jo. No. A to jsem asi začala objímat teďko, protože... No ten vypadá, že jako je to tak na čáře. No. Ale na druhou stranu, vy říkáte tygří klášter. No, tam jako tygří klášter, že tam měli strašnou spoustu tygrů, který byli opuštěný, Ty tam volně chodili, tohle to teda, jako vidíte, on má řetěz, aby teda opravdu neublížil. Ale potom mě dali tygra, já jsem s ním mohla chodit na řetězu. Velký zážitek, no. No tak dokud jako jde, tak je to dobrý. No. No, tohle je asi v rámci cesty, že jo? Ale tam, ještě nám dejte další, tam je pak někde jsem koukal... Já řeknu k tomuhle. No. Můžu říct? Můžete. Můžu vám nějak říkat? Můžete mi říkat třeba jménem, můžu Honzo. Můžu vám říkat třeba Honzo, no. Jo? Já na to jméno to mám. Mě to dělali už doma, já jsem na to zvyklý. Dobře, já vám to řeknu, protože já tu fotku mám hrozně ráda. Já cestuju sama a to jedu do Nepálu. Ano. A oni mě, autobusem nějakým potom, a oni mě řekli, že svůj baťoch musím dát do toho pytle, protože ten pytel dají na střechu autobusu, aby to neukradli. Tak to mám takovou radost. Aha, jo, to je, a tam jsou vždycky haldy těch pytlů, že jo? To potom nevíte, který vám vyhodí, no. No tak ten, který vám dá, je váš, no. Ještě mě řekněte, tady, když vyděláte třeba, když jedete do toho kláštera, kde vy jste byla několikrát, jo? Na Barmu nebo já nevím, na Šrí Lanku. 20krát. Cože? 20krát. 20krát. No od roku 2000, tak 20krát. No a teď tam přijedete? A jak jste tam dlouho? 1 až 4 měsíce. 1 až 4. A celou dobu meditujete. No a ten začátek? Tam přijedu. No, myslím té meditace. Jo, té meditace.
No. Tam vím, že ono to má nějaký řád, že se nesmí jíst, kouzit, sex, nic se nesmí nejdřív, že jo? No. No. A to je nějak vždycky po dnech, že jo? 4 dny nebo nevím, proto se ptám. Jako přijedu tam a jsem happy. To je jako základní moje jako nastavení. A je ta meditační hala, ve které jsou tyhle ty síťky, protože tam jsou potvory. A, no a tam dostanete, já už ho znám, ten řád, že vstáváte, v barmě se stávalo ve 3 a od 3:30 se medituje. Jako ráno? Ráno. A snídaně? Snídaně byla v 5. Snídaně až v 5, jo. To bych měl problém do 5 s tou meditací. No. Abych meditoval jenom o snídani. No. No, čili v 5 je snídaně. 5 je snídaně, potom máte chvilku pauzu, potom a vždycky se hodinu sedí, hodinu chodí, hodinu sedí, hodinu chodí. A potom je v oběd tak v 11 a jde se tam tak hezky pomalu na ten oběd. Je to hezký, protože se sklidníte úplně. Sklidní si nejdřív tělo, potom se sklidníte. No, jsem klidný, jo. Jo. Ne, tak ale na druhou stranu ten pocit potom, který vám to dá. Je nádherný. Jo? Je nádherný. A jako jak? Jak bych vám to řekla? Jaký máte vy nádherný pocit? Já mám pořád. ne, mám, ale tak jako vím, co je nádherný pocit. Mám ho často. No třeba, jako když je nějaký peak experience, se tomu říká, že nějaký ten vrcholný takový, když zážitek, se jako zážitek. Tak jako tam vlastně se ta mysl tak sklidní, že je to potom jako stabilní taková rovina. Určitýho. Ne, že to je furt. No ano. Jo, protože vlastně tahle ta meditace, co já zrovna dělám, je taková potvorná v tom, že se, jako, že se čistí mysl, že se čistí teda vlastně všechny ty věci, co tam máme. Už jsem chtěla říct zase prostý slovo jsem chtěla zase říct. No řekněte. Sračky. Sračky. No, tak. A to nejdřív musíte čistit, jo, takže jste tam mohli na ministerstvu dělat taky. Jo, tak když zrovna paní kolegyně nebude meditovat, tak může dorazit, může zaměstná. A pokud jde o čištění sraček, tam bude co dělat, ne? No. Ale vy se udržujete díky tomu ve vynikající kondici. Koukal jsem, že jste si způsobila úraz na kole letos, nebo teda loni, že jo? No. No, když jste se řítila někde na elektrokole, vy jste taková soutěživá. Jo, to jsem byla. Závodivá soutěživá, že jo? To jsem byla, že mě předjížděli, tak jsem si pořídila elektrokolo. A takhle jsem jela do kopce, že jo? Takhle jsem a machrovala jste na ně trošku? Takhle jsem dělala, jo, a potom byl kopec dolů, no. Jo. A jste si způsobila nějaké... Strašný zranění, 2 měsíce na vozi. A teď to vypadá dobře, není to vidět. No, tak trochu, trochu. Ale tak děkuju moc za knížku a děkuju i moc za to, co jste v ní popsala. Já to sice neznám, protože jsem ji nečet celou, ale znám ty části. To má svou velkou hodnotu, myslím si já. Říkají to lidi, no. Má to svůj velký význam. A samozřejmě, že jsou s tím některý pobouření, tak on se toho chytne bulvár vždycky a tyhle ty běsy. Ale jste dneska ráda, že jste ji napsala? Já jsem byla hned ráda. Jo? Já jsem byla hned ráda. A bylo to těžký, že jo? Bylo to strašně těžký. To je probrečený. Jo? Jako díky Viktorovi Stojlovi, který teda jako držel v tom proudu, protože jsem moc krát chtěla vzdát a dojela jsem na Šrí Lanku, abych tam psala a jako s notebookem nenapsala jsem nic. Opravdu to bylo velký, ale dneska jsem velmi ráda a předvčírem jsem dostala, jsem to říkala v zákulisí, paní mě poslala nějakou, nevím, mail nebo co, že jede vlakem, asi SMS-ku, že jede vlakem a někde na severní Moravě a na nádraží v Trafice měli moji knihu, tak si ji koupila, nevěděla, o co jde, ale věděla si to jméno, věděla. No a že se jí strašně líbí, takže je to PhD a PhD, ta paní, jo? Aha. A strašně se jí to líbí a že je bylinkářka, jestli nemám náhodou vysoký tlak. Tak jsem jí hned napsala, že mám vysoký tlak nebo střídavý tlak a hned mě přišel balík bylin. Takže takovýhle mám krásný. Jak ona přišla na to, že má to? Ona se tak jenom zeptala a trefila to s tím tlakem? No, ale jsem přečetla to knihu. A tam to nepíšu zrovna, ale z toho fofru, co tam je popsaný, tak měla ten pocit, že... No vidíte, ale tak já o tom nepochybuji. Já myslím, že to je důležitý vlastně i z hlediska národní historie. Asi jo. To je vaše zásluha. No. Jitka Vodňanská.
Paní Vodňanská, tak blbej, že jsem zase zapomněl vám dát kytku. Jej dám. To já vždycky zapomenu, ale dovolte mi tedy, abych to udělal dodatečně. No, ta je hezká. Tak ještě bych vám rád vzkázal. A já vám dám tadyhle nádobu, kam si můžete, anebo vy můžete držet, pane Hamáčku. Tam je to malý asi, to je napití. Já, já ji dám. Já zařívím, to si je pití. A tak vám by to dělalo nějaký problém to podržet chvíli, nebo co? No dělalo, já se to postarám. Jo. No, to víte, že jo. Jste pohostinej, vy jste pohostinej. Jsem to chtěl dát sem, ale tam by se to nevešlo. Vy jste pohostinej takhle doma. To víte, že jo. No. Ale tohle je k pití. Jak jste pohostinej, jako třeba kdybych přišel, tak... speciální pití tady, což, pardon? Tak kdybych přišel k vám, jak byste mě pohostil? No něco bych vám otevřel, ale kytku nevím. Já myslel... toho, co pijete. A já myslel jídlo, papu. Jo, jíst byste chtěl, tak to bychom objednali něco. Jo. To oni vozejí takhle domů z těch restaurací. No, jasně. Z Boleslavy mě bude školit, Harry Fred. Tak. Je to moje, tohle. Jo, jo. Máte všechno. Jo, my jsme si, jenom jestli jsme si nevyměnili skleničky. Jenom dohromali, je to pití, ale... Jo, na to pozor. Moje je tady vzadu. Jo, na tak... to pozor, koronáč řádí. Jo, jo. Ale já jsem testovaný negativně, takže... Já pozitivně. A sakra. Už to bylo. Co? No, už jsem ho měla. Už jste ho měla? Takový... Jo, máte to zjištěný, že jste měla? Takovýho drobnýho, no, no. Já to vím, ale nejsem testovaný, no, ale... Pamatuju si to, když jsem ho měl, byl to hnusný.